Ve 00:15 ráno neslo ticho noci nad rozlehlou, vyprahlou plání a strmými skalnatými svahy pod pohořím Zagros. Těžký, dusivý dech. Desítky tisíc vojáků obranných sborů západních armádních uskupení íránské armády se skrývali v systémech zákopů a podzemních bunkrů, vyčerpaní, očekávající útok, o kterém si jistotou věděli, že přijde, ale zcela slepí ohledně okamžiku a rozsahu. Pro expediční síly Spojených států byl tento obrovský otevřený prostor bez významných přírodních překážek dokonalou taktickou šachovnicí pro demonstraci doktríny manévrové války a umění víceúrovňového obklíčení a rozdělení. Kampaň s krycím názvem Pouštní bouře nezačala skřípěním pásů prorážejících hranici, nýbrž se otevřela ničivou bouří ohně vypuštěnou přímo z klidné stratosféry, která nepříteli zcela vyrvala schopnost odporu na dálku. Úvodní úder byl svěřen taktickému letectvu a strategickým bombardérům Spojených států s nejvyšším cílem zcela prolomit protiletadlový deštník a zhroutit logistickou síť předních zásobovacích linií íránské armády. Z tajných základen na Blízkém východě a ze svazků letadlových lodí v Perském zálivu současně vzlétly stovky stealth, více účelových stíhaček a těžkých bombardérů, aniž by používali taktiku slepého kobercového bombardování. Vesmírné sledovací systémy Spojených států přesně určily každou strategickou souřadnici na íránské vojenské mapě. Roje střel s dlouhým doletem a laserem naváděných bomb protrhly pouštní mlhu, padajíce supersonickou rychlostí k zemi. Nejvyšší prioritou číslo 1 byly letecké komplexy a mozková logistická centra. Na letecké základně Vahdati u města Desful a na strategické letecké základně Hamadán hlouběji. Na náhorní plošině se scéna zničení odehrála s krutou a chladnou přesností. Radary včasného varování íránských revolučních gard byly zasaženy protiradarovými střelami dříve, než stačily vyslat jakýkoliv signál poplachu. Explodovaly v jasných ohnivých koulích. Sotva byl systém varování oslepen, bomby pronikající s 1000 kilogramy výbušnin byly schozeny přímo na hangáry z několik metrů silného železobetonu. Obrovské rázové vlny prošly zemí, detonovaly zevnitř, vyhodily opevněné bunkry a zcela zničily eskadry stíhacích letounů íránské armády, zatímco ještě ani nenastartovaly motory, ani nevyjeli na dráhu. Betonové dráhy na taktických letištích byly rozbity speciálními protidráhovými bombami, vytvářejícími obrovské krátery, které navždy eliminovaly schopnost vzletu a přistání jakéhokoliv letadla. Podél dálnic, hluboko v úzkých horských soutězkách, se četné sklady munice, zásobní palivová depa a logistická překladiště íránské armády postupně proměnily v sopky v erupci. Desítky tisíc tun dělostřeleckých granátů a balistických střel uložených v podzemních bunkrech explodovaly v řetězové reakci, vytvářející sekundární exploze, které otřásly celou širokou plání. Noční obloha západního Íránu se zbarvila do červena nesčetnými obrovskými požáry. Sloupy hustého černého kouře stoupaly tisíce metrů, mísily se s pouštním prachem a vytvářely apokalyptickou oponu, která úplně skryla světlo hvězd. Podle taktické analýzy amerického centrálního velení bylo rozdrcení nepřátelského letectva a logistiky během prvních 72 hodin bombardování životně důležitou podmínkou. Pokud by nebylo vyčištěno nebe a přerušeny zásobovací tepny íránských pěších divizí, 15 amerických divizí by riskovalo uvíznutí a vyčerpání uprostřed rozlehlé pouště. Brutalita vzdušné bouře ohně se neomezovala pouze na materiální ztráty. Vytvořila extrémně vážný syndrom šoku u desítek tisíc pozemních obranných vojáků, kteří byli zcela odříznuti od centrálního velení a sledovali, jak jejich nebe je nepřítelem rozbíjeno a zásoby munice se hodinu po hodině vyčerpávají. Ocelový duch íránských revolučních gard začal praskat tváří v tvář neviditelné a nemilosrdné válečné mašinérii. Kolaps protiletadlové ochranné vrstvy oficiálně otevřel dveře taktickému vzdušnému prostoru a připravil půdu pro drtivý ničivý úder ze země. Když třetí den kampaně svítalo, prorážejíc hustou mlhu kouře a prachu z tisíců stále doutnajících explozí, země v pohraniční zóně na západě sousedící s Irákem začala prudce vibrovat. Nebyla to ozvěna bomb, ale kolosální mechanický tep tisíců naftových motorů burácejících. První čelist kleští, složená z elitních obrněných a mechanizovaných divizí expedičních sil Spojených států, dokončila soustředění a začala překračovat demarkační čáru. Tato obrovská obrněná mašinérie nepostupovala v tradiční koloně, ale rozvinula se do širokých ocelových klínů nabitých nebývalou palebnou silou, vrhla se přímo na pláň Chuzestánu.
Jejím čelním cílem bylo rozdrtit periferní obranné linie a připoutat hlavní síly íránské pěchoty na předměstích měst první linie, jako je Ahvás. Ale skutečný záměr amerického velení byl mnohem zlověstnější. Čelní obrněný postup byl pouze železnou kovadlinou určenou k přitáhnutí a zachycení veškeré pozornosti a mentálního úsilí íránských obranných velitelů. Rozhodující kladivo, druhá čelist, se připravovalo z nebe k úderu přímo do vitálního bodu v týlu nepřítele. Na obloze stovky těžkých transportních letadel nesoucích výsadkové brigády a lehké pěchoty Spojených států letěly nenápadně přes hory, skryté pod hustou vrstvou elektronického rušení. Druhá obří čepel nože měla právě dopadnout. Mířila přímo na strategické komunikační uzly na severu, připravená uzavřít bránu života a smrti a proměnit západní pláň v obrovský pytel, který by zachytil desítky tisíc životů obranných vojáků. Situace na bojišti vstupovala do víru smrtících manévrů bezprecedentních rozměrů, kde umění obklíčení a rozdělení na úrovni armádních skupin mělo ukázat své nejdivočejší a nejkrvavější údery. V strategickém velicím centru amerického ministerstva obrany nebylo rozhodnutí vyslat 15 divizí do kampaně Pouštní kleště, uspěchaným útokem, ale nevyhnutelným výsledkem geopolitického rozkolu, který již byl nenapravitelný. Během mnoha měsíců před vypuknutím íránské revoluční gardy neustále rozšiřovali svou síť balistických raket středního doletu a platform sebevražedných dronů po celé západní pláni a strmých údolích pod pohořím Zagros. Obrovský útočný arzenál v dosahu předních amerických základen a životně důležitých ropných zařízení spojenců přímo ohrožoval regionální bezpečnostní kontrolu a hrozil krvavou asymetrickou válkou o potřebení. Tváří v tvář riziku ztráty takticky vzdušného prostoru se americká vojenská elita rozhodla opustit jakékoliv další diplomatické úsilí. Centrální velení Spojených států vypracovalo extrémně krutý operační plán. Místo nasazení vojsk k boji o každý centimetr pouště využít doktrínu víceúrovňového obklíčení a rozdělení. 15 expedičních divizí se mobilizovalo k vytvoření obrovského pytle kombinujícího bleskový obrněný průnik ze západu a blokující výsadkový úder Šora, s cílem zcela obklíčit a rozdrtit obranná uskupení íránské armády na vlastním území. A když chladné výpočty na plánovacím stole skončily, obrovská obrněná špička první čelisti zařvala vpřed, trhající písečnou oponu pouště, aby zahájila fázi krvavého uzavření. Za úsvitu třetího dne kampaně Pouštní kleště se země otřásala pod kolosálním tlakem jedné z největších obrněných pochodů v historii vojenství 21. století. Zatímco husté sloupy černého kouře z íránských leteckých základen a logistických skladů stále zatemňovaly oblohu. První čelist expedičních sil Spojených států oficiálně překročila hranici ze zón předchozího soustředění u Iráku. Obrněné a mechanizované těžké divize dostaly rozkaz zrychlit na maximum, zametajíce vyprahlou pláň Chuzestánu strašlivou rychlostí. Bez použití tradičního průzkumu či postupného postupu se americké obrněné síly rozvinuly do obrovských ocelových klínů táhnoucích se desítky kilometrů, nesoucích ničivou palebnou sílu a kinetickou energii přímo proti periferním obranným liniím kolem města Ahvás a dalších měst první linie. Bouře písku se zvedla hustě, smíchaná s burácením tisíců naftových motorů, tvoří cvír oceli, který drtil jakýkoliv pokus o odpor v cestě. Proti této kolosální čelní tlaku íránské velení západního frontu spěšně vyslalo do boje tankové prapory a záložní mechanizované síly, pokoušející vytvořit interceptační linii v rozlehlé poušti. Brutální realita konvenční války však okamžitě odhalila krvavou pravdu. Hodnota lidského masa a kostí nikdy nemohla vyrovnat absolutní technologickou převahu v optoelektronice a systémech řízení palby. Íránské obrněné síly rychle padaly do jednostranného masakru. Americké tankové osádky vybavené nejmodernějšími termovizními systémy snadno zaměřovaly nepřátelské cíle skrz písečné a kouřové clony z mnohem větších vzdáleností, než byl efektivní dostřel hlavních kanónů íránských tanků. Kinetické průbojné střely s ultratvrdou slitinovou jádrou trhaly vzduch supersonickou rychlostí, zabodávaly se do nepřátelského pancíře a zapalovaly vnitřní sklady munice. Stovky íránských tanků se proměnily v jasné ohnivé koule na poušti. Věže byly vytrženy rázovou vlnou a vymrštěny do vzduchu jako rozbité hračky. Periferní obranné jednotky byly rozdrceny během několika hodin boje, zanechávající za sebou mechanizované jatka plná hořících vozidel a těl vojáků.
Přesto byl tento čelní obrněný boj přesně tím, co americké velení chtělo. Zatímco veškerá pozornost a zálohy íránské armády se zoufale obracely na západ, aby zachránili hroutící se linii Ahvaz, osudový bod zlomu kampaně obklíčení a rozdělení oficiálně dopadl z nebe. Čtvrtý den se aktivovala rozhodující druhá čelist, využívajíc nebe již vyčištěné stíhacími eskadrami a bez protiletadlových hrozeb. Stovky těžkých transportních letadel amerického letectva nenápadně postupovaly do vnitrozemí vzdušného prostoru západního Íránu. Obloha nad strategickými městy jako Andimešk a Andika u úpatí pohoří se náhle zaplnila tisíci padáků. Elitní výsadkové a lehké pěchotní síly americké armády sestoupily s dokonalou přesností, míříc přímo na komunikační uzly a životně důležité mosty. Náhlý výskyt armády padající z nebe přímo za hlavními liniemi úplně paralyzoval íránský systém reakce velení. Sotva se dotkly země, americké výsadkové síly rychle vytvořily bojové formace, rozmístily přenosné protitankové raketové komplexy, těžké minomety a polní dělostřelectvo. Jejich cílem nebylo rozšiřovat území, ale definitivně uzavřít zámek pouštních kleští. Jediné cesty spojující západní pláň s jádrem centrální náhorní plošiny, jediná možná cesta ústupu či posil íránských sil byly zcela zapečetěny křížovou palbou. Kolony nákladních vozů plných munice a paliva z íránského týlu se pokoušely prorazit horskými soutězkami, aby zásobili západní frontu, ale narazili na nemilosrdné zálohy výsadkářů Spojených států. Naváděné střely a salvové kulomety smetly transportní kolony, proměňující dálnice v ohnivé koridory. Stovky cistern explodovaly, spalující doprovodné gardisty a definitivně přerušující životní tepnu desítek tisíc hlavních vojsk, zoufale bojujících na pláni Chuzestánu. Šestý den začal dusivý efekt víceúrovňové kampaně obklíčení ničit strukturu íránské armády zevnitř. Muset ze všech sil odolávat drtivému postupu amerických obrněných divizí ze západu, zatímco zjišťují, že severní ústupová cesta je blokována výsadkáři. Vytvořilo syndrom šoku, který se rozšířil všemi obrannými sbory. Bez dělostřelectva, bez paliva pro obrněná vozidla a bez pitné vody uprostřed spalujícího pouštního horka se přední íránské divize zlomily v disciplíně a velení se zhroutilo. Rádiová komunikační síť byla americkou armádou rušena do úplného ticha, rozdělujíc íránské jednotky na izolované fragmenty neschopné koordinace či žádosti o podporu. Velitelé íránských brigád se ocitli v zoufalé situaci. Zůstat a bojovat znamenalo být rozdrceni americkými tanky. Ustoupit znamenalo stát se snadným cílem pro výsadkovou palbu, čekající v horských průsmycích. Prostor vojenského přežití obránců se hodinu po hodině zmenšoval. A když rudý západ slunce 7. dne padl na pouštní písek, dvě obří čelisti expedičních sil Spojených států se úspěšně uzavřely a spojily se v severních koridorech pláně. Obrněné jednotky pronikající ze západu se setkaly s výsadkovými silami blokujícími Šchora, vytvořili ocelový kruh bez jediné trhliny. Desítky tisíc hlavních vojsk, včetně elitních obrněných brigád a nejzkušenějších pěších divizí íránské armády, zůstaly uvězněny v obrovském pytli uprostřed vyprahlé pouště. Periferní obranné linie byly zcela zničeny. Strategická města padla postupně do rukou Američanů. Obranné síly byly nuceny opouštět pozice a v chaosu ustupovat k velkým zbývajícím vojenským centrům uvnitř obklíčení, stále se držíce naděje na zázračný záchranu z centra. Nicméně americká válečná mašinérie 15 divizí nevykazovala žádné známky zpomalení. Ocelová víceúrovňová zeď se pomalu uzavírala, tlačíc obklíčená vojska do kolosální pasti bez úniku a připravujíc finální fázi nejkrvavější popravy v kulminaci této zuřivé kampaně. Když kampaň Pouštní kleště oficiálně vstoupila do druhého týdne, celý prostor bojiště na západní pláni se proměnil v obří jatka zaplavená kouřem, ohněm a absolutní zoufalstvím. Rozsah střetu dosáhl vrcholu devastace, odhalující nebývalou ničivou sílu doktríny víceúrovňového obklíčení a rozdělení. 15 elitních divizí expedičních sil Spojených států dokončilo uzavření obrovské ocelové pasti, uvěznivší desítky tisíc hlavních vojsk pravidelné armády a íránských revolučních gard v bezvýchodném pytli uprostřed vyprahlé pouště. Tlak dvou obřích čelistí, jedné z obrněného zametání ze západu a druhé z výsadkového blokování ze severu, stlačil všechny zbytky nepřítele k ruinám vojenských center. Ztráta taktického manévrovacího prostoru, úplné vyčerpání logistických zásob a zbavení nebe
přivedli vojenskou mašinérii této blízkovýchodní země do stavu klinické smrti, čekající na poslední krvavý úder západní válečné mašinérie. Situace uvnitř obklíčení byla nyní obrazem zoufalé a tragické pustoty. Desítky tisíc íránských obranných vojáků, kteří kdysi přísahali zemřít při obraně každého centimetru hranice, nyní čelili nepříteli krutějšímu než kulky, spalujícímu pouštnímu horku a žízni pálící hrdlo. Systém zásobování pitnou vodou byl americkými bombardéry zničený již v prvních dnech. Palivo došlo, proměniv tisíce íránských tanků a obrněných vozidel v bezcenný šrot rozesetý mezi žhnoucími dunami. Munice se zmenšovala na každý náboj, zatímco polní zdravotnický systém kolaboval pod náporem těžce raněných. Sténání bolesti vojáků spálených teplem a střepinami dělostřelectva žalostně znělo v úzkých zákopech, smíchané s pachem krve a spáleného masa. Úplně odříznuti od nejvyššího velení v hlavním městě elektronickým rušením Spojených států, disciplinární struktura íránské armády začala praskat, ustupujíc chaotickému pudu přežití a absolutnímu teroru pohlcujícímu mysl každého jednotlivce. Vědomi si nenávratnosti situace se velitelé obklíčených sborů rozhodli vsadit všechen zbývající kapitál na sebevražedný pokus prorazit díru v ocelové zdi nepřítele. Shromáždili všechny tankové prapory, které ještě dokázali nastartovat, a elitní pěchotní jednotky gardy zorganizovali masivní protiútokovou špičku směrem k severním koridorům, kde výsadkáři Spojených států drželi blokádu. Pod krytím oslepující pouštní písečné bouře zařvali stovky íránských tanků na maximální rychlost, vytvořili horizontální linii a vrhli se přímo proti zálohám. Tisíce íránských pěšáků postupovali s duchem smrti. Nesouce útočné pušky a granátomety, šlapali po tělech vlastních druhů, aby postoupili, zoufale hledajíce krvavý východ z této žhnoucí pasti. Tento zoufalý pokus o průlom však okamžitě narazil na extrémně chladný a krutý trojrozměrný palebný systém americké armády. Odvaha masa a kostí nikdy nemohla otřást drtivou převahou moderní vojenské technologie. Skrz hustou písečnou clonu termovizní průzkumná síť stealth dronů Spojených států zaměřila každý sebemenší pohyb protiútočících íránských sil. Sotva obranná formace vstoupila do optimálního dosahu. Velení expedičních sil Spojených států klidně nařídilo masivní bombardování mimo obklíčení. Desítky raketových dělostřeleckých baterií vypálily simultánní salvu. Obloha potemněla a déšť ničivých padajících hvězd se snesl. Země pouště prudce zatřásla, roztříštěna tisíci po sobě, jdoucími explozemi vytvářejícími kolosální oblaka. Útočná formace íránské pěchoty byla okamžitě rozdrcena. Těla vojáků byla roztrhána rázovými vlnami a ostrými střepinami, proměňujíc kosti v děsivou pec spáleného lidského masa. Bez jediné sekundy na přeskupení nepříteli začalo americké letectvo a ozbrojené vrtulníky vysílat finální údery šchora. Těžké bitevní vrtulníky se vznášely nad dunami, vypouštěly salvu naváděných protitankových střel přímo do střech íránských obrněných vozidel, nejslabšího bodu. Snadno je prorazili a zapálili vnitřní sklady, vytvářejíce ohnivé koule stoupající až k oblakům a vymršťující desítky tunové věže do vzduchu, než dopadly na členitý terén. Současně eskadry bitevních letounů sestoupily, schazujíc termobarické bomby doprostřed panikařících skupin pěchoty na útěku. Extrémní tlak termobarických explozí vysál kyslík, spálil plíce a vypařil vše živé v letálním rádiu, posouvajíc brutalitu bojiště daleko za hranice lidské psychologické odolnosti. Bod zlomu totálního kolapsu nastal, když obrněné síly 15 divizí Spojených států vstoupily přímo do boje, aby stáhly obklíčení. Hlavní bojové tanky neúprosně postupovaly, střílejíc průbojné střely s ultratvrdou slitinou na cíle zahalené kouřem a nepřátelským ohněm. Byla to zcela jednostranná mechanizovaná masakr. Každý pokus o poslední íránský obrněný odpor byl rozdrcen desítkami tisíc tun přímé palby. Velitelé praporů a rod obránců padali jeden po druhém. Systém velení se zcela zhroutil. Vojáci se vzájemně šlapali, aby se schovali do štěrbin nebo hlubokých kráterů po bombách, snažit se uniknout smrtící kosě. Ocelový duch gardy se definitivně zlomil před bezcitnou drtivou mašinérií. Kulminace kampaně se uzavřela obrazem desítek tisíc íránských vojáků vycházejících masově z rozbořených opevnění, odhazujících zbraně, se zdviženýma rukama a tvářemi začernalými pouštním prachem pod hlavněmi pušek expedičních sil Spojených států uzavírajících obklíčení. Po celé šíři pláně zůstaly pušky,
těžká vozidla a dělostřelecké sklady opuštěny v hromadách jako hory. Obrovské hlavní uskupení, kdysi považované za páteř ozbrojených sil Íránu, se nyní proměnilo pouze ve svůj vlastní stín, rozpuštěno a roztříštěno pod absolutní silou obklíčení a rozdělení 15 elitních divizí. Západní válečná mašinérie dokončila zničení nejtvrdšího jádra nepřítele, otevřela dveře k totálnímu teritoriálnímu kolapsu a politickým důsledkům, které zcela předefinují geopolitickou mapu regionu. Když se po prvním týdnu bojů začaly obrovské oblaka pouštního prachu usazovat, odhalil se úplný obraz západního frontu. Krutá a absolutní devastace, která zvedá chlupy na těle. Pytel obklíčení rozestřený 15 elitními divizemi americké armády. Brilantně splnil svůj úkol udusit a rozdrtit veškerou životní sílu nepřítele. V této vyprahlé pláni již neexistovala žádná organizovaná obranná linie íránské armády. Desítky tisíc obranných vojáků, kteří měli štěstí přežít mechanizovanou exekuci a déšť termobarických bomb, se nyní rozptylovali v dlouhých kolonách zajatců, klopítajících pod žhnoucím sluncem a černými hlavněmi pušek expedičních sil Spojených států. Po všech pouštních cestách ležely opuštěné a ohořelé tisíce obrněných vozidel, protiletadlových raketových komplexů a samohybných houfnic íránských revolučních gard, proměněné v hromady inertního šrotu značícího soumrak armády, která se kdysi považovala za neporazitelnou v regionu. Ústup zbytků vojsk z obklíčení proběhl v absolutním chaosu. Opouštěli uniformy, ničili veškeré komunikační informace a skrývali se hluboko v horách nebo se mísili s civilním obyvatelstvem, zanechávajíce za sebou desetiletími budované přední obranné linie. Na geostrategické mapě pouštní kleště otevřeli obrovskou trhlinu přímo v životních tepnách bránícího státu. Dokonalé spojení obrněné špičky pronikající ze západu a výsadkové špičky ze severu dalo Spojeným státům do rukou celou bohatou provincii Chuzestán spolu s několika klíčovými městy jako Ahvás, Andimešk a Choramábad. Íránská armáda nestratila pouze obrovský strategický bezpečnostní polštář, ale i své přední vojenské infrastruktury, síť leteckých základen a životně důležitá energetická ložiska. Přírodní zeď Zagrosu, kdysi přirovnávaná ke ocelovému štítu, chránícímu jádro centrální náhorní plošiny, byla nyní obsazena a zcela ovládnuta Spojenými státy v jejich životně důležitých komunikačních bodech výsadkovými silami. Expediční západní síly vytvořily pevnou předmostí přímo na boku nepřátelského hlavního města, vyrvali veškerý manévrovací prostor a zcela obrátili vojenskou rovnováhu v blízkovýchodním sudu střelného prachu. Katastrofální a blesková porážka na západním frontu okamžitě vyvolala politické zemětřesení, které otřáslo až základy nejvyššího vedení v íránském hlavním městě. Skutečnost, že obrovská hlavní armáda, vybavená těžkými zbraněmi a dobře maskovaná, byla obklíčena a zničena během pouhých 7 dnů, rozbila jakýkoliv mýtus o odstrašující síle tohoto národa. Ztrátou svých nejlepších divizí se mocenský aparát dostal do stavu totálního zmatku a strategické paralýzy. Panika se rozšířila všemi společenskými vrstvami, když se brutální důsledky moderní války začaly projevovat. Ekonomický kolaps, přerušení národní elektrické sítě a vážný nedostatek potravin. Na mezinárodní scéně kampaň Pouštní kleště vyslala mrazivou zprávu odstrašení jakémukoliv nepřátelskému státu. Rozdrcení obrovské obranné armády pomocí doktríny víceúrovňového obklíčení a rozdělení demonstrovalo neporazitelnost umění kombinovaných operací v rukou americké armády. Přesto za leskem drtivého konvenčního taktického vítězství viděli nezávislí vojenští analytici temný obraz nevyhnutelného dlouhodobého a krvavého uvíznutí. Rozdrcení struktury pravidelné íránské armády v rozlehlé poušti bylo pouze špičkou ledovce. 15 amerických divizí nyní muselo převzít úkol obsadit extrémně rozsáhlé a nepřátelské území. Zbytky íránských revolučních gard, ač ztratili tanky a letadla, rychle opustí konvenční formace a rozpustí se ve stínech, oficiálně zahajujíce partizánskou a asymetrickou válku o potřebení. V příštích letech bude pouštní ticho přerušováno pohřbenými improvizovanými bombami, neviditelnými odstřelovači z útesů a devastujícími sebevražednými útoky proti okupačním hlídkám. Konec mechanického burácení byl pouze klidem před bouří ještě krutější krve, kde absolutní palebná síla bude muset bolestně čelit hluboké nenávisti a nezlomné vůli odporu ve válce bez jasné fronty. Vítězství ocelí během 7 dnů nikdy nebylo receptem na skutečný mír.
Celý vývoj bojového scénáře Pouštní kleště, zde podrobně vyprávěný a analyzovaný, je specializovaný hypotetický vojenský model postavený na rigorózní analýze moderních doktrín manévrové války, reálné geografické struktury a kapacit zbraní vysoké technologie velmocí. Obsah má výhradně charakter akademického strategického výzkumu, vzdělávání ve vojenských znalostech a historické analýzy konfliktů. V žádném případě nepropaguje násilí, nenabádá k nenávisti, nediskriminuje rasy ani nepodporuje žádné agresivní válečné akce. Kruté a neosobní rozložení konvenčního bojiště na úrovni armádních skupin nám pomáhá hlouběji pochopit děsivou ničivost moderních zbraní a tím ještě více si vážit lidského života a posvátné hodnoty trvale udržitelného míru ve světě. Pokud považujete toto vyprávění bojiště za přínosné pro získání ostré strategické perspektivy, dejte videu like, sdílejte svůj názor v komentářích a nezapomeňte se přihlásit k odběru kanálu a aktivovat zvoneček, abyste nás doprovázeli v dalších historických profilech, podrobných analýzách a poutavých emisích. Sledujte západní zónu. Máme aktivitu ve výšce 40 000 stop.